Takže čau lidi a dneska se hrajeme Car of Hell a budeme to hrát tady na tabletu, když to hraju na počítače, mám teď videí. Co to je? Kam to za auto? No, to je rychlý, to je hodně rychlý. Já tady se dá i skákat, to je... Cool. To je hodně divná hra, kurník. Sakra. Pojď, ne. Tak, hop, skoč. Stoj, ne. Ježiš, proč? Jo, hezky. Tak. Mě to prostě nezatáčelo. Sakra. Tak. To je hrozně citlivý to auto. To auto je hrozně citlivý třeba. Jo. Yes. Wow. To je rychlý. Ne. No. Tak, tak. Tak. Jo. Dejte 99 se nebudu kopovat. Tak. Ty kokos. Já jedu. Jsem první. Hej, jak to je cápačka na růžový? What the fuck? What the hell? And this is what? Já jedu jenom rovně furt, to je v pohodě. Ne. Sakra. No, jo, hezky. Pojď. Ne, ale proč to nezatáče? Sakra. Pojď. Jestli mi to bude nádherný. Já jsem fakt blbej. Ne, to vychází. Jo, konečně. Tebe mega dobrý. Mě to docela jako baví. A když se podíváme ještě. Teď jsem měl koupit to Police Car. Black McQueen, Lambo. To fakt jmenuje Lambo. To je opera. Chci mít modrý auto, modrá nejhezčí. Já si chci koupit to Police. Já si budu šetřit 1500. A to mi fajně, i když vás neuslyším mát, tak to je jedno. Co v shopu? Vůbec nic a já padám. Ne. Hej, dobrá songa tady. Já driftím. Drifty.
drifty. Dobrý drifty. Mě tady psal někdo na hodinky, to je v pohodě. Tak, drift, já jsem nezatočil, ups. Tak a drift, ne. Proč to tak malý? A drift. Tak. Nemám rád obíčka. Určitě mi v komentářích doporučte nějakou hru, abych si třeba zahrál. A klidně mi napište na můj Instagram. Bude tam mít připnutý v komentářích, že se třeba můžeme zahrát Fortnite nebo Škybidy, nebo Škybidy, to je Tower Defense, jestli to někdo hrajete, ne? Tak občas hraju, mám v tom dobrý věci. Jestli chcete, tak si klidně zahraju i Roblox a Masikem. Takže stačí napsat. Jsem dobrý v Fortniteu. S kámošem to tryhardíme hodně. Yes. To tryhardíme hodně. Teď mám 110. level. To je pohoda. To je. Hej, co to je? No, konečně. Tak. Tohle se závod jdu a pak se uvidíme u příštího videa. OK. No, ani jednou jsem nespad skoro. Se spadnu poprvé. Sakra. Takže. Jestli si se mnou chcete zahrát, moje věc to není, jestli chcete nebo ne, takže jestli budete chtít, tak si rád zahraju, poznám rád nový lidi a tak no. Takže klidně jako. Drift. Teď tohle dojedu a budu se s vámi muset rozloučit, no. Protože mě bolí ruce, příští video bude na počítači, snad, jestli mě to bude, protože mě počítač se mi nechce nabíjet, to je to v pohodě, ale jako ne. Ale jako jestli to bude, tak bude z počítače. A na počítače to o dost lepší. Ne. Konc. Proletím. Jestli si budete chtít tuhle hru zahrát, tak se jmenuje nevím, jak se jmenuje, ale ukážu vám to. Tak, to je. Když tak se v Robloxu jmenuji Luky Potočník Delfin, ale tak to nevá. Můžete klidně si mě přidat asi. Já vám to klidně přijmu. No, když budete a uděláme takovou challenge, že pošlete mi váš skin, já vám ho ohodnotím od 1 do 10. A ten, kdo bude mít nejhezčí skin, tak vyhraje, tak si s ním dám 2 kola. OK? Jaký? OK, tak to.
Tak já se s váma loučím. A ještě jsem vám chtěla říct tu hru, jak se jmenuje. Careful of Hell. Tak tady.